Asi ticho. Jenom či brčka nebo i s tím papírkem? Já nemám jen. Ježiš, jak tam spinkují. Tak je skvělé. Fuj, co tam je. A to bych nešel. No. Jo. Pane tlustoprdé, kolik vážíte? Postaně, ptejte, mladá paní. Paninko. Slečno. Slečinko. A sportuji každý den, sportuji. Jo, jako je to vidět, že ty jsi vám... Pekač plný dýchací. Teď jsem to jsem měla fakt ale točit. Blbej krhec, stačí. Jestli máte všechno, co vy máte i přihlášky, teda vy jste šikovní a podíváme se hned na Maxe. Já si jenom přestačka Maxi, a dělám si křížek a podívám se, vy máte přihlášku, vy jste vzorní, takže můžete si jít požadovat. Ne, ještě tam budeš spodek dolů a tedy potom ještě nahoru. A rovnou můžete si schovat za starostu, jo? Podívám se, vy nejste, takže můžeš mít dolů odložit věci a tady druhýma schodem a potom rovnou do systému. Tudy. Tak podles. No. No, kudy jsi šla? Tady se to strašidlové nepoužívá, ale protože Poláci a Starosti mají žijou souhlas s lidma a to se jim to daří, tak Co tady já si udělám? taky daří, i to hází čeká. Tak pojď. Pojďte. Máme to podlést. Tak pojď. Vítejte, já jsem starosta města Sálkova. Vy tady máte za úkol si šáhnout jedné z těchto sklenic a vytáhnout si to brčné s obrázkem. A nebo tam v tomto vodničí hnoji vyndat balonek taktéž s obrázkem. A nebo už to za myškama. Tak, prosím. Pane starosto, jak to zvíře? To já nevím. Max, jestli si pohladil lístku. Chris, tohle, proč jsi nepohladila lístku? Ano, pořád. To byla vaše. Nejenom Leží tam je víc. Dáme celý fakt. tak už kdo má papírek, prosím pokračujte ke slečně čarodějnici. Budeš zamaskovaný. A on, ať to máš Neboj. Běže. Jak to pobíral? Tak si jdeš to. Hezky, že se no, a takhle
Nezapoň nějaký hezký český politiky. Kde jsi člověk? Tak jste dostali papírek, na kterém je to zimný. Já jsem dostal papírek. A je tam nějaká příšera? To asi patří tam. A nic. A ty to napíšeš k nějakému zdravu, ke kterému si myslíš, co děláš. A to pasuje? Ne. Nám přiletí. Jo, no, tak to nalepíte, když se zeptáte, nemám. Nenechal si do tohle zaučil. Kam to máš nalepit? Nevím, tak mně to připadá, že to... Jo, tak si jdeš jen. A to teď? A teď zpátky. Tak ještě jednou, pojď, ještě jednou to zkus. To nevadí, ještě jednou to pojď zkusit. Ukaž mi, jak jsi to dělal. Ukaž mi. Pojď, ukaž mi to, jak jsi to mlezl. To vysíte vy někdo. No, běž. Kam máš jít? Oni ti to řeknou, já nevím. Kam má jít? Zpátky, tak zpátky. Můžeš vylez na pec a říct mi, jak si žádná spinka. Tak, tady máš lísteček, tady je kulatý stůl. Uvidíš. Tak, pojď. Tak, vylez na pec a řekni mi, jak můžeš žádná spinka. Ne, 3. Ne, sestmu bylo. Jo. Ne. Tak něco řešího. Jasně. Tak jo. Jasně. 2:00. Já vím. Tady. Teď půjdete sem. Ala, Tak, a pošeptáš mi. to vypadá divně. Teď to nevypadá divně. Tak, tady máš lísteček. Tak. Takový kulatý stůl. Jo. Tam vylezeš a jdeš nějaký zvířat. Au! Jo! Jau, Super. Tady máš lísteček. Takový kulatý stůl. Tak, vylezeš a jdeš kdo mě zachrání? na konci spinka. No jasně. A nebo ještě ne. Děkuju, ty jsi gentleman. Ukáž, natočím si gentlemana, děkuju. Já šla do toho modrýho. Jo, běž do kříže. A do toho datoru. Pojď, říkej, pojď to říkat, dělej se mi to, vybije se mi to. Tak povídej. Povídej to, co jsi říkal předtím. Čekám na rozsudek, až mě obviní. Oni mě obvinují z toho, že jsem zpronevěřil nějaké peníze. Ale to je omyl! To je omyl! Tak teď. 12. 5., 6., 12. hodina odbyla! To je trubka, nebo co to je? Tohle to je trubka. Tudu! Ne, to je puška. Není, ty tam není. To je taková oletná puška. To je Tak já si ji ještě ne. Tak, až vaše hodina odbije, tak už odbyla. Odcházíte. Ahoj. Jsi mi říkala, že jsi navrátil. Kam teď?
Čau, ty. Já jsem tě viděla Já jsem viděla, jak tady ujel autobus. No, tak to je. Taky roztrhlo. Co to je za hudbu? Hele, vodník, pan vodník. No to vidíš, hraje. Vodník. 5. Máme 6. Takže 5 řep. A co mám dělat teď? Čekat na ostatní. Já nečekám Ruska. Kam utíkáš? Zůstaň na místě. Já tam... Jo! Nebylo to sice největší, jo? Ne, Tak běžte tam dolů, jo? čau. Ahoj. Tak zatancuj k tomu trošku. Jo. Ne, já nevím tancovat. Královské reggae jenom. Je tam ještě nějaká skupina? Nevím, Tohle možná jo. Tak nemusíš si tak stoupíš se k tomu, jak chceš. A já to nevím, takže já taky nevím. Tak když nechceš, tak... Já se pomáku Holky, musí si někdo kousnout, já to musím vidět. Tak někdo se musí obětovat. Musí se někdo obětovat. Já 100% to nebudu se obětovat. Tak ještě někdo. Šup. Bez ruky, ne, šup, další. No, Nebudu. a teď budeš natočená, jaká jsi fiflená. Šup, kousni si, pojď. No, vidíš to. Tak všichni koušou. Já vás tu nechci. Ale nepředbíjejte. Šáp? No, jo, tak je uchyl. Já ho vím od nich prosím. Ne vy! Šáp. Tak, tady nechodí. Mám černý zadek. Tak, hele. Pak se vám dařilo lepší trefy. Nejí se to zlato. Tak pokračujte tam dolů. Zlato. Nechce to. Kdo ještě nedostal zlato, to si dostal. Nech tomu. Hej! Ne. Tak další skupinka, prosím. Hele. Ukázat mi zlato. Ne vy. Tak chci vidět zlato. Vaše skupinka, prosím, pokročte trošku sem. Ještě. Vy ještě. White. Tak, mládeži. Teď trošku popojdeme. Okay, Dáme bacha, kámoš to nestihl na velkou. Tak šup. Tak, víte, jak se tomu jinak říká? Kopliha, výborně. Tak to má tak večery. Nechcete? A to je výživný. To je volně! Co? Ne, půjde to! A tak ne, takže jste to vy, tak ne. Dál. Takový hubenej. Tak, Treferka! máte časový limit, 1,5 minuty a po jednom, jo, vždycky. To No, nejde. bo, chabí. Ještě maso potřebuješ. Tak si ho barvu. Peníze, Božo. Chytej! Chytej! Ty jsi spadl míček! Hele. Šoup další. Ondro, jdete na stranu. No. Další. Ještě máte chvíli. Na ty pořádně Šup. musíš utáhnout.
Trošku jsem si skrábl. Ještě. Uvidíme, máte časový limit, máte se stříhat. Hezky, dobrá. Tak, šup, střídáme se. Míček, dělej, můžeš hoď nebo... Mazej, já chytám. Míček dej. Já jdu. To přepálil. Já mám. To je pravý zlato. Tak. Další. Máte prachy? Ne. Co tady chcete? Počkat. No. Tak asi ne. Tak hele, zkuste, pojďte takhle zkusit. Mikčama. Bacha na svačí. Co má prachy? Co? Ale bacha, jo? Já už to ráno nechci znáte. Drž to v ruce. Tak, já vás zdravím, já jsem vodník Pulec, to je mé krásné království. Zde mám rybičky a každá ta rybička samozřejmě skrývá nějaké přání, vadní, které vy budete plnit. Jo? Můžeš. Tak můžeš začít. Jo, držím tam. Vybere za tou rybu. By si chtěla vědět, vy? Tak, ukáž. Ty zloději. Tam je napsáno. Přeju si, aby si k hejkalovi doplaval jako ryba. Takže budeš takhle plavat a otvírat pusu. A plavej k hejkalovi. Tak, na stejnou. Se jenom kouknu. Řádně, ona s sebou moc mrzká, víš, ona má hbitej ocas. To víš, nechce na pánev, viď? Co by si náhodou snět? Třeba je to zlatá ryba, třeba ti splní přání, viď? Tak ukáž. Zatleskejte mu. Přeju si, aby ti dal Pulec bonbon. Ještě bonbon ti budu dávat, ale tam málo. Beru stejnej. Jo no. Co to za... Nebereš. A kam mám jít teď? Nemůžu běžet. 911. To je první záchrana, viď? Tak a ukáž. Na tohle nemám nervy. Já bych měl kýna. Na to, že to nenatáčím. Tak, to je taky dobrý. Chytáš? Chytej. Pořádně, podívej, ta je živá, ta plácá ocasem, ta nechce být chycená, Bůh ví, co skrývá. No, hezky, trefa. Přeju si, aby ti dal Pulec bonbon. Z mých zásob? No sama málo. No dobře, no teda vem si. Děkuju. A já budu chlastat tam prostě, ne? No já musela zpívat. Já taky bonbon. Já taky. Ale jinej. Za rybu. Já jsem hejt. Jsem hejka. Aby byli hněv v krku. Aby vás taky nebylo v krku, tak se musíte zavázat krk. Opasem. Ale bacha. Musí vám to zavázat někdo jiný. A ty stopku si nabude to lepší. Počka mu zavážit ho. Ale já se nejsi co. Určitě. Pojď takhle. Tak se rolu. Ale to je takhle. To týká. No týká. Pojď sem na ty. Ty Poleťáčkem, vlastně nemáme příkal. To je toaleťák. To není to je nějaká růže. Maxime, už mě. Pohoda. No. Na to ale nemůžeš si to vázat. Dobrý. Co? Dobrý nebo? Ne. Dobrý. Jo. Dobrý. Nemůžeš vázat. Počkej.
Počkej. Ne. Jakou budete kreslit? Na tebe? Jo. Tak tady máte barvy. Co budu potvárat, to nevadí. Budete kreslit všichni, jo? Barvy musí. Ne, tady ty ne. Vem si ty. Jakoby ty pastelky. Ne. Já budu krásně kreslit. Budeš na něj kreslit. A rozdej to nějak různě, ať to nekreslíš jenom ty. Kdo chce barvu, chytej. Zadarmo. Zadarmo. Tady toho koně mi Dáme zadarmo. Ale neházej to tady. Kámo, tady toho koňskýho koně. Budeš taky kreslit? Jsi tetování, jo? Jo. Tak já jo? To máme jako na rukou mít. Ne, na obličeji. Jak bude pořádný, to nebude kuj, to bude kulé. To bude pecka. Budu udělat takhle nos. To bude úplná pešní. Tak kámo, to je všechno. Už ráno, to jestli to budeš mít ještě ráno, a budeš se dozvídat, kámo. Změním se v ohře, budu žít v boře, ať se kouzlo podaří, ať mám nosby ve tváři. Krásný koň. Abracadabra, změním se v šedáka, změním se v ohře, budu žít v dvoře, ať se kouzlo podaří, ať mám nosby ve tváři. Abracadabraka, změním se v šedáka, změním se v ohře, budu žít v dvoře, ať se kouzlo podaří, ať mám nosby ve tváři. Na kterýho budete kreslit? Abracadabraka, změním se v šedáka, změním se v ohře, budu žít v dvoře, ať se kouzlo podaří, ať mám nosby ve tváři. Na koho budete kreslit? Pořádnýho boustáka. Na mě ne. Ahoj. Přidejte se, jo. Budeš taky? Se dohodněte. Hej, to musí pomínat pak svého zvoja. A moc zvoja. Pevnost boja. Pevnost boja. Tady. Ty si mě se rozdářela. Jdeme potom. Až to bude takto, Tak ji vytáhněte a běžte dovnitř. Ještě ne! Nejde. co nejdřív. Čekej, ještě nevydáš. Až to vyteče ven, tak... Teď to vyteče ven. Pojď. Hej, můžu? Můžeme to vylít? Ne, dej mi to. Já si to vezmu. No. Mám? Ne, to nepí. Ne, dej to tam zpátky, už jedno máte. Paráda, co je tady za úkol? Tady máte za úkol nalévat tadyhle tu vodu do tuté nádoby, aby ta perla pro bílu vyplavala nahoru. A tamhle je velibův s vodou a tam si tu vodu berte a střídejte se, jo? Nejenom jeden kelímek, jo? Tak to vem si. Nejenom jeden kelímek. Co si to? Já víš, že já to celý vyleju. No já taky. Holky, já pro tu vodu budu jenom běhat a vy to budete lejt, jo? Jo. Paráda, co je tady za úkol? Tady máte za úkol nalévat tadyhle tu vodu do tuté nádoby, aby ta perla pro bílu vyplavala nahoru. A tamhle je velibův s vodou a tam si tu vodu berte a střídejte se, jo? Nejenom jeden kelímek, jo? Tak to vem si. Nejenom jeden kelímek. Co si to? Já víš, že já to celý vyleju. No já taky. Holky, já pro tu vodu budu jenom běhat a vy to budete lejt, jo? Jo. Ahoj. Přidejte se, jo. Budeš taky? Se dohodněte.
Až to bude takto, Tak ji vytáhněte a běžte dovnitř. ještě ne! Nejde. Co nejdřív? Čekaj, ještě nevydáš. Až to vyteče ven, tak... Teď to vyteče ven. Pojď. Hej, můžu? Můžeme to vylít? Ne, dej mi to. Já si to vytřu. No. Mám Ne, to klodičku. Ne, dej to tam zpátky, už jedno máte. Paráda, co je tady za úkol? Tady máte za úkol nalévat tadyhle tu vodu do té nádoby, aby ta perla pro vílu vyplavala nahoru. A tamhle je velibu s vodou a tam si tu vodu berte a střídejte se, jo? Nejenom jeden kelímek, jo? Tak to vem si. Nejenom jeden kelímek. Já víš, že já to celý vyleju. No já taky. Holky, já pro tu vodu budu jenom běhat a vy to budete lejt, jo? Tak jo. Přes dětský hřiště. Takže pojďte se podívat, kudy to proběhne. Jupi, dobře. A bude to na výštěře. Oni to zničili. Brankou, všichni brankou. Jednoho po druhým bude proběhnout čarodějnou trať, kterou teď uslyšíte, kudy se poběží. A nesmí se vám tyto nic stát, nikdo nesmí upadnout, nikomu podrazit nohy, takže půjdete v pravidelných intervalech. Vaším úkolem bude vyběhnout schody, proběhnout pokládat, jakýmkoliv způsobem slézt dolů, proběhnout mezi houpačkama, doběhnout ke kůlům, vylézt na kterýkoliv kůl a přelézt na druhej nohama, takže aspoň jeden a jeden kůl přejít. Až slezete z kůlů, to chtěl ukazovat, ale až slezete z kůlů, tak asi to tak, ale vy nevíte, co máte dělat, tak kam jdete. Zamět! Honzo, pojď sem, budeš figurant. Budeš figurant. Opatrně, děvče. Aspoň jeden. Přeběhnout stůl. Tak.
Pojď, tlustoprde. Strašidelný dům.